Není černobílá fotka jako černobílá fotka. Všimli jste si toho někdy? Jak je možné, že některé černobílé fotografie jsou naprosto úžasné a vyzařují z nich emoce, zatímco jiné jsou takové divně šedé, takové o ničem? Totiž, aby černobílá fotka byla krásná, tak musíme splnit minimálně jednu z následujících podmínek, a to buď mít na fotografii nádherné tvary a křivky, nebo nádherné světlo, nebo obojí, a nebo emoce. Jakákoliv kombinace těchto tří prvků, nebo alespoň jeden z nich, nám zajistí, že naše černobílá fotka bude krásná. Za chviličku vám v počítači ukážu, jak takovou černobílou fotku udělat. A proč zrovna v počítači? Pokud fotíme digitálně, tak rozhodně doporučuji fotit nejprve barevně a černobílou fotku udělat až následně v počítači nebo třeba i mobilu. Proč, to uvidíte konec konců za chvíli. Dosáhneme totiž mnohem lepších výsledků, než když bychom si přímo náš fotoaparát nebo mobil nastavili do režimu černobílá fotka. A ještě mám jeden postřeh. Pokud to myslíte s černobílou fotografií opravdu vážně, tak mohu jenom doporučit fotografovat do formátu RAW. Pojďme se podívat na to, proč. Máme tady před sebou fotografii slečny, jak cvičí jógu na pláži, a z nějakého důvodu bychom si přáli mít černobílou. Třeba proto, že na ní máme krásné světlo, no a vlastně jsou tady i zajímavé křivky. Momentálně mám před sebou otevřený program Adobe Photoshop, ale podobné postupy najdete v úplně jakémkoliv editoru. Než se ale vrhnem přímo do toho, jak fotografii přivádět do černobíla, chci vám ukázat nevýhodu toho, když máme fotku uloženou ve formátu JPEG. Ve formátu JPEG totiž existuje jenom 256 odstínů šedé, což na první pohled je postačující, a pokud si fotografii velmi rychle převedeme do černobíla, tak vlastně bude všechno v pořádku. Jakmile ale začneme černobílou fotku upravovat, tak těch 256 odstínů šedé již může být málo a může vzniknout takzvaná posterizace. Pojďme se na to podívat. Kdybych si přál tu fotku nějakým způsobem podobným upravit, všimněte si zde v pravém horním rohu už těch linek, těch skoků. Tady nemáme pozvolný přechod z jedné šedé do druhé, jsou tady již skoky, a to je právě způsobeno tím nedostatečným množstvím odstínů šedé. Pokud bychom tu samou fotografii měli vyfocenou do formátu RAW, měli bychom několik tisíc odstínů šedé a to již by bylo naprosto v pohodě pro podobné úpravy. Proto tedy znovu opakuji, lze mít nádherné černobílé fotky, když fotíme do JPEGu, o tom žádná, ale máme mnohem větší prostor pro tvorbu ve chvíli, kdy používáme formát RAW. Pojďme si tedy ukázat, jak konkrétně převést fotografie do černobíla. Jak už jsem říkal, nejprve budeme pracovat s fotografiemi, kde jsou zajímavé tvary. Pak budeme pracovat s fotografiemi, kde je pěkné světlo. A pak se podíváme i na fotografie, kde jsou nějaké zajímavé emoce. No a nakonec mám pro vás ještě jeden tip, kde lze fotku převádět do černobíla a určitě vám to každý divák odpustí, ale to až nakonec. Tak tedy krásné tvary. Je tady skleněná prosklená budova, zajímavá architektura, velmi častý námět na fotografování linií. Pokud fotku převedeme do černobíla, tak naše linie ještě více vyniknou. Stačí obyčejná, jednoduchá, rychlá desaturace, kdy prostě saturaci stáhneme takto na nulu. To umí úplně, ale úplně každý editor fotek. V případě Photoshopu je to klávesová zkratka Ctrl-U anebo Command-U, pokud používáte počítače Apple. Všimněte si toho, že díky desaturování fotografie naše linie najednou vynikly. Zatímco tady nás trošku rozptylují barvy, tak na tomto černobílém podání nás již barvy vůbec nerozptylují a linie díky tomu vynikají. To je tedy síla černobílé fotografie. Pokud zbavíme fotku barev, tak naše linie vyniknou a divák si je ještě více vychutná. Mimochodem, desaturace, kterou jsme si nyní ukázali, je nejrychlejší, nejjednodušší cesta, jak udělat černobílou fotku, často,
ale nevede k těm úplně nejlepším výsledkům. To si ale ukážeme za chviličku. Mám tady ještě fotografii zebry. Zebra, to jsou nádherný linky. A ano, pravda, i tahle ta fotka je velmi vydařená. Ale pokud si ji převedeme do černobíla, tak ta zebra ještě více vynikne. A já vám nyní ukážu ten druhý postup, který je trošičku sofistikovanější, kde máme přece jenom více možností. Zde ve Photoshopu kliknete vpravo dole na ikonu kruhu a vyberete novou vrstvu černá a bílá. I hned se vám fotka převede do černobíla, ale máte zde k dispozici několik barevných jezdců a podle toho, jakým způsobem si je nastavíte, tak bude černobílá fotka vypadat. Vidíte, že posunem jednotlivých jezdců se docela výrazně mění to, co na fotce je. Pokud pracuji s tímto azurovým jezdcem, tak ovlivňuji tu část fotky, která původně byla azurová, to znamená oblohu. A to platí i pro všechny ostatní jezdce. Takže my si můžeme udělat třeba takovouto černobílou fotku. Pokud bychom použili jednoduchou desaturaci, měli bychom pouze jednu jedinou možnost. Naše fotka by vypadala takto. Pokud si ale pohrajeme právě s těmi jezdci, pokud použijeme tu druhou metodu, tak máme nekonečně mnoho možností a kolikrát díky tomu vykouzlíme nádhernou černobílou fotku. Podobné funkce opět má i třeba Zoner nebo Affinity Pro. Stačí jenom hledat někde v menu a určitě najdete pokročilý sofistikovaný převod do černobílé fotografie. Pokud už převádíme fotku do černobíla, tak ještě jeden postřeh mám. Velmi často černobílým fotkám sluší zvýšený kontrast. Díky tomu ty linie ještě více vyniknou. Pojďme si tedy přidat ještě vrstvu jasa kontrast. Hodně zvýšit kontrast. A vidíte, zase je ta fotka o něco zajímavější, než když ten kontrast byl snížený. Tak tedy z původní fotky, která byla také pěkná, jsme udělali tuto nádhernou černobílou fotografii. Někdy je i možné krom zvýšení kontrastu zvyšovat či snižovat jas, to už je u každé fotky třeba si s tím individuálně pohrát. Pojďme na zajímavé světlo. Mám tady portrétní fotografii v pěkném zapadajícím světle a opět i takto vypadá fotka velmi zajímavě. Pokud si ji ale převedeme do černobíla, zbavíme jí barev, tak i v tomto případě za prvé více vynikne náš objekt zájmu, protože nás nebudou rozptylovat žluté odstíny a za druhé ještě více vyniknou ty stíny v pozadí. Vyniknou tedy křivky a vynikne i hra světla a stínu. To všechno dokáže desaturace odbarvení fotografie. Já už rovnou použiji ten druhý postup, kdy vytvořím novou vrstvu černá a bílá. A vidíte, že zase pomocí žlutého a červeného jezdce, protože v pleti je zastoupená právě žlutá a červená barva, mohu dosáhnout zajímavých výsledků. Azurová a modrá barva na fotce nejsou, proto nemá vliv na výslednou fotku to, jak s těmito jezdci pohybuji. Opět můžeme ještě trošičku zvýšit kontrast. A z původní fotografie, která vypadala takto, máme fotku, kde náš portrét přece jen více vynikne. A dokonce i ta hra světla a stínů více vynikne. V tomto případě já bych volil černobílou fotografii. Na druhou stranu je samozřejmě normální, že každý jeden fotograf by si vybral něco jiného, protože fotografie je zcela subjektivní záležitost. Pojďme na siluety. Silueta je totiž taky krásná hra světla a stínů a siluetám černobílý provedení obzvláště sluší. Ona tato fotografie, kterou máme před sebou, svým způsobem už trošku monofokální je. Žádné divoké barvy tady nejsou a to je prima. Jinak by ty barvy zbytečně odváděly pozornost od pěkné siluetky, od pěkného portrétu, od pěkné slečny, která je pěkně nasvícená. Tak, pojďme si i tuhletu fotografii převést pokročilým způsobem na černou a bílou. A nyní si můžeme pohrát s jednotlivými odstíny.
Zatímco odstínem žlutá a červená ovlivňují vlasy a obličej modelky, tak těmi azurová a modrá budu ovlivňovat moře na pozadí. Dokonce ho můžu úplně takto v fúzovkách vymazat a mít čistě bílé pozadí, nebo ho tam mít ten decentně, anebo třeba i hodně. Jak se mi to zkrátka jednoduše bude líbit. Tuhle tu možnost mám samozřejmě jenom v tomto pokročilém módu. Kdybych volil jednoduchou desaturaci, tak bych měl zkrátka jednoduše smůlu a nemohl bych si vybírat rozdíl jasu mezi popředím a pozadím, respektive mezi jednotlivými barevnými složkami fotografie. Původní fotka a nová fotka. V tomto případě si myslím, že přece jenom ten portrét opět vynikne trošičku více. Ty barvy mi připadaly nedůležité a proto jsem ochotný se jich v této fotografii rozhodně vzdát. Mám tady pro vás ještě jednu typickou siluetu těhotné ženy, kde to nejzajímavější jsou křivky, její bříško. A vlastně je téměř zbytečná informace, že má na sobě modré kalhoty a možná i ta pleťovka je zbytečná. Pojďme si to opět tedy převést do černobílé fotky. Modré odstíny můžeme úplně stáhnout a tím de facto zničit kresbu v džínách. Však ta je zbytečná. A pojďme si ještě zvýšit trošičku kontrast. Když bychom to přehnali, tak bychom samozřejmě mohli udělat úplnou siluetu. Jenže to není v tom, v tuhle tu chvíli není naším cílem. My přece jen chceme, aby tamto bříško i ten obličej měli trošku kresbu. Jo? Jsou ale chvíle, kdy když chcete úplně jako opravdu tvrdou siluetu, tak pak hodně zvyšte kontrast a případně hodně stáhněte jas. Vidíte, jak to krásně funguje. Tak já bych volil zhruba podobné nastavení. Možná ještě trošku prosvítíme, zvýšíme jas. A z původní fotky jsme získali tuto. No nemyslíte, že tady to bříško je přece jen trošičku výraznější a přitáhne na sebe více pozornosti? A co emoce? Máme tady krásnou fotografii poměrně nešťastného chlapce. Samozřejmě kompozičně by se této fotce dala řada věcí vytknout, ale pojďme se soustředit teď na emoce, pojďme se soustředit na toho chlapce. Převedeme si fotografii do černobíla. A aniž bych cokoliv dalšího dělal, tak dle mého názoru jsou ty emoce mnohem silnější. V tuhle chvíli totiž zase náš mozek, naše podvědomí neovlivňují barvy, nezatěžují barvy. Vůbec nepřemýšlíme nad barvama a mnohem více se soustředíme právě na toho chlapce, na jeho výraz v obličeji. Za mě bych fotku nechal klidně takto. Můžeme samozřejmě ještě zase zkusit zvýšit kontrast. Uvidíte, že to té fotce zas trošičku pomůže. Nesmíme to moc přehánět, protože chlapec už má v obličeji přepaly, tak aby to nebylo příliš, jen takhle asi decentně. Takto bych byl s úpravou spokojený. Aspoň co se týká převodu do černobíla. Tak to bylo několik ukázek převodu fotografií do černobíla, ukázek, kdy to rozhodně mělo smysl. Ještě jednou opakuji, je to ve chvíli, kdy máme na fotce krásné tvary, krásné křivky, krásné linie, nebo kdy máme na fotce nádherné světlo, anebo kdy máme na fotce emoce, anebo libovolnou kombinaci. A je úplně jedno, zda se v tuhle chvíli bavíme o fotografii portrétu, krajiny, zvířat, na tom vůbec nezáleží. Je ovšem ještě jedna chvíle, kdy Pepa používal, někdy ještě doteď používá, převod do černobíla. Kdy? Pojďme se na to podívat. Mám tady jednu fotografii, která je poměrně dost žlutá. Není to úplně ono. A dostat do této fotky správnou pleťovku, to by dalo hodně práce, jestli vůbec by to bylo možné. Co s tím? No kdykoliv, kdy se Pepovi nelíbí na fotce barvy a přijde mu, že jejich oprava by byla příliš náročná, tak ji ještě zkusí převést do černobíla. Pojďme se na to podívat. Tak, použijem pokročilý převod. Černá a bílá. Trošku zesvětlám pleť žlutou a zároveň stmavím červenou. Tím mě vyniknou rty. Trošku svaly, dám tím kontrast do té pleťovky.
Můžu zkusit jezdit zelená, trošku mi to ovlivňuje, podívejte se skrz ty tabulky, skrz to sklo, tak v pozadí. Buď tam mám takto přepaly, anebo spíš chci takto tmavá místa. Myslím si, že modrá mě neovlivní téměř nic, na původní fotce totiž nebylo téměř nic modrého. Takže takto bychom mohli být s převodem spokojený a ještě si vzpomeňte, můžeme zvýšit kontrast a jas. Nemusíte se toho u černobílé fotky bát. A z původní fotky, která vypadala takto a kde se mi nelíbily barvy, jsme během chvilky získali velmi, velmi zajímavou černobílou fotografii. Tak, tolik k černobílé fotografii. Viděli jste na vlastní oči, že když je na fotce jedna z těch tří zmíněných podmínek, takže vznikají poměrně krásné černobílé výsledky, krásné černobílé fotky. Pokud se vám líbil převod do černobílá a chtěli byste umět mnohem více věcí, ať už ve Photoshopu, v Zoneru nebo třeba i umět upravovat fotografie ve svém mobilu, tak tady dole pod videem máte odkaz na moje tréninky a můžete samozřejmě do nich vstoupit, v nich už jdem potom mnohem více do hloubky. Mějte se prima a těším se zase někdy příště u dalšího video fototypu.